Mám přesvěcenou vodu. Pojď koli, pí. Zmrde. No, a na tom ještě tohle? Nic bezlem, ale chlouz na tebe utočí. Kurva. Ty vole, ještě dneska jde jak ty. Ten se v tom kufru zblije, já ti to říkám, brachu. Koli! Tak tohle je co jiného, to jsem ještě u něho neviděl. To jsem ještě nežral. Jsi legenda, brachu.